Martin Farář z Besipu, my už chceme říct jako tak familiárně čau, náš kamarád je tady, protože už jsme se tu viděli mockrát. Tak Martine, vítáme tě u nás. Ahoj, kluci, ahoj. Čau. A hned na začátek máme jednu zásadní otázku, která se bude týkat asi řízení auta, protože ty jsi tady jako šéf Besipu, viď? Aha, super. Mm-hmm. A víceméně trošku odbočíme od toho, proč tady vlastně dneska jsi. Mm-hmm. Chceme se tě zeptat, ty se fakt zamyslíš, je něco, co jako je fakt strašidelný, ale spíš jako odlehčeně, jo, aby to neznělo jako za volantem. Že, no, za volantem jako strašidelný, co tě jako plně vystraší nebo vystrašilo někdy? Hele, když mě vběhlo, jako mě osobně, když vběhlo dítě mezi auta prostě před auto. Já jsem prostě fakt jako v tu chvíli přemýšlel o všem možným a najednou prostě hop. Mm-hmm. A teď taková ta vteřina jako co? Brzda, vyhnout něco. A dopadlo to dobře. Dopadlo to dobře, no. Hele, Martine, a třeba takový tady tenhle ten pán Chuck Norris? Chuck Norris. Tak teď jsme se lekli my víc, ale s Martinem to ani nehlo. Tak já už jsem hodně unavený. Martin už je, takhle, Martin má dneska za sebou už asi třetí prostě diskuzi. Jo. Nějaký tiskovky a tohleto. A my jsme s naším Matyjesem prostě z režie domluvili, že... Matyjes, pojď sem, neschovávej se. Pojď sem na chvilku, pojď. Pojď sem, pojď. Prosím tě, Martine, podívej se, jakou masku. Já bych poprosil taky kluci kameramansky, jestli by zabrali. Já už šápu tu otázku. Jo? Takhle se podívejte. A ty jsi měl, protože my jsme tady měli třeba Bena Kristovalo. Aha. A ten se hrozně lekl, víš, fakt, a ty jsi byl úplně klidnej. Ty si koukala. Víš, se říká, kdo se lekne, má černý špatný svědomí. A já mám čistý svědomí. Zdravíme Bena Kristovalo. Ale on se tam spíš svědomí. Tam rozsekal a rozbil. Dobrá, tak děkujeme Matyjasovi, ale jdeme se teda bavit s Martinem opravdu o těch věcech, proč jsi tady, protože vlastně jde o knihy, můžeme to říct, řadu literatury, nebo jak bychom to mohli pojmenovat. No, ono to právě jako je takový, oni to nejsou knihy. A? I když jsou to knihy, ale elektronický. Mm-hmm. Takže vlastně doteďka byly všechny učebnice na dopravní výchovu tištěný, nebo někde Bůh ví se psali. Ale teď prostě máme úplně novou kompletní řadu od mateřských školek až po ukončení druhého stupně, kdy si můžou vybrat na první stupni, teda jestli budou chtít tištěnou knížku nebo elektronickou, ale fakt je to teď všechno interaktivní učebnice, plná videí, audia, odkazů, weby, prostě všechno možné, kde se dá sbírat informace o tom, jak se chovat bezpečně. A určená je teda úplně každému. Úplně každému existuje e-shop, nakladatelství, který to vydal, takže tam si můžou všichni zájemci koupit tu verzi pro ty základní školy, ta je zpoplatněná, nicméně pro mateřské školy je zdarma. Takže jak se teda ten člověk, který teď o tom slyší, k tomu může dostat? Jako úplně nejjednodušší cestou? Ale úplně nejjednodušší cesta, kde je popsaný jakoby veškeré kroky, je navštívit stránky ibesip.cz, tam je odkaz dopravní výchova a jsou tam všechny postupy, protože k tomu potřebuji nějakou čtečku, abych to měl třeba na tabletu, nebo na počítači, nebo na telefonu. To už je úplně jedno kde, protože dneska už je to fakt jedno. A je tam popsaný krok za krokem, stáhnu tady, kliknu tam, koupím a můžu prohlížet. Mě strašně to zaráží, jak je Martin prostě úplně klidnej, ne? Jak tady prostě není baf. To přijde. A to je úplně vidět, že to je fakt vyklidněný člověk a teď dokáže povídat úplně bez problému. Já bych k tomu řekl jednu věc, protože jsem zažil jako dost manažerů a taky jako ještě mimo to dělám nějakou práci. Tak ono to je tak, že přes den se tváříš klidně a večer přijdeš doma. Na nic se mě neptají, to je už doma. Já čekám, když se rozloží ta sedačka i doma. To je jasný, to je jasný. No a tak... mohli bychom dát dost jednoduchou otázku, protože přece jenom tady máme nějaký dárky od Besipu, ať už je to tenhle značkovací sprej nebo řezák na pásy, lopatka na sníh a tak dále. A když se teda bavíme o té jakože knize, tak co kdyby otázka byla taková, že ano nebo ne? Jestli prostě se dá tohleto všechno číst a vidět a studovat vlastně v elektronické formě. Takhle těžkou otázku jsme na vás připravili. To nebudou vědět. Myslíš, že ne? Ne, to nebudou vědět. To jsme tady vůbec neprobírali. Zkus dá nějakou nápovědu teda, když je to Hele, člověče, tištěný jsem to nikde neviděl pořádně. No. To už by jako to už by mohlo vyjít. Hele. I tak, ale přesto zkuste pátrat po internetu. Šetříme lesy. A běžte na Očko TV, tam je soutěžní formulář, kdo první napíše, ten vyhraje. Tak určitě se budeme ještě bavit, každopádně teď si zahrajeme muziku, zahrajte prosím Siu pro mě a mou mámu, děkuju Janča. Martin Farář z Besipu dorazil, aby s náma pokecal o tom, co se teď právě v Besipu děje. A my jsme tady právě proto, že existují, můžeme říct, knihy o vlastně dopravní nauce nebo výchově. Tak a ptali jsme se, jestli vlastně je možný vůbec tohleto sehnat v elektronické podobě. To znamená, že si to třeba pustíte na tabletu nebo tak podobně. Stáhnete. A protože tady Martin asi 50krát při tom rozhovoru řekl, že jo, tak odpověď je jo. Až to vlastně je jenom v elektrické podobě, že jo. A papíru, ne, šetříme lesy. Kdo správně odpověděl? Hele,
mimo jiný Viktor Klusák, kterýmu právě letí tyhle ceny, byl si nejrychlejší. Gratuluji. Dárky od Besipu. Hele, a to by měli normálně nastavit takhle, ne? No, třeba povinně do školy. No, ono to je povinný. Úplně, jakože v první třídě tohle musí mít třeba. Přesně tak. Jako nemusí mít tu naši knížku, může si brát jakoukoliv jinou, ale prostě dopravní chova je povinná. Ty jo. Už od první třídy do deváté třídy prostě učím se, chodím učím na dopravní se řídit. Výchovy, na dopravní hřiště. Prosím tě, já jsem hrozný neznaboh teda, ale za nás tohle nebylo, jak je to dlouho. No, ono tohle je povinné zpátky od roku 2013, ale ono se to jako v minulosti učilo dost, jo. Akorát prostě to nebylo nikde zanesený v nějakých výukových plánech a prostě se to učilo tak, jak to jako někomu přišlo pod ruku. Moje minulost je trošku vzdálenější. Moje teda tak moc ne, ale taky se nepamatuju. A nebo jestli jsem byl na blbý škole. Ale každopádně, my se tě chceme taky zeptat, Besip taky dělá různý akce třeba venku, kam lidi normálně třeba o víkendu nebo různě můžou přijít. Jasně. Je něco teď v plánu? Hele, teďko o víkendu v Praze v Holešovicích probíhá autoshow. Je tam, bude tam stánek Besipu, kde budeme dělat náš docela povedený SMS event, protože jedná se o takovou, představ si obdelník, vytečenou obrovskou dráhu, kde máš s kuželkama vytečený jakoby, takový jako překážkou dráhu, kudy jedeš s autem. A tím úkolem je dvě kola. V prvním kole. Na čem to jedeš? Prostě auto, malinký autíčko, většinou nějaký, ne, jestli jednou jmenovat značky, jo, ale prostě malý auto, většinou v automatu, by to bylo jako nějaký jednodušší pro to uživatele. Brzda plyn prostě. Brzda plyn, klasika. A prvním kole máš úkol projet to, pokud možno bez toho, aniby si schodil nějakou kuželku a změří se ti čas. Není to jako závod oči na čas, ale prostě jde nějaká orientační hodnota, aby se jako věděl, jak to zvládneš. A pak jedeš druhý kolo, vezmeš si zapůjčený mobilní telefon, který ti šoupnem, a tvým úkolem bude napsat SMSku, už nikdy nebudu psát za volantem zprávu. Jo? A ty vlastně jedeš tu samou dráhu, že teď máš problém se tam všude vejít a do toho ještě koukáš na ten displej. No a tak schválně, co myslíš, zvládne to někdo jako úplně čistě, nebo ani. No hele, pozor, já věřím tomu, že záleží, komu to píšeš. Když bys tohle psal třeba svý přítelkyni, tak věřím, že to nezvládneš. Ale kdybys to psal jen tak třeba kámošům. Ne, většinou jako takhle. Špatně. Lidi to většinou zvládnou, ale co udělají, je, že zpomalej zhruba o polovinu. Takže když jeli normálně 20, tak teď jedou třeba 8 až 10. A protože prostě musí rozdělit tu pozornost mezi to řízení. Jo? A ono potom i v reálu je to úplně stejný. Když někdo píše ty SMSky nebo něco, tak vlastně on najednou zpomalí a teď ty frajeři všichni za ním, že jako proč to tam děláš, tam spíš a troubě a jsou agresivní. To vyvolává i tyhle ty konsekvence, jasný, ty následky. Ona je pravda, že zrovna jsem o tom nedávno přemýšlel, že pomalu jedoucí řidič, jakože hodně pomalu jedoucí řidič, mnohem víc potíží. Nevíme, jestli víc, ale dokáže fakt vyprovokovat i třeba relativně normálního řidiče k tomu, že třeba jde do risku, že jo? Což je taky blbý, že jo? Můžu se tě zeptat na jednu věc, jenom co jsem tak jako postřelil za poslední dobu. No. Co třeba ty jako profík si myslíš o tom, když třeba jedu mimo obec, jo, jede tam řidič kolem 60-70 km v hodině. Dobře, pochopím, že tam třeba je starý člověk za volantem, je tam zatáčka, třeba jede pomalu, ale mě třeba strašně dokáže vytočit, že on tou samou rychlostí jede v obci. Takže tam mě zdržuje. Jasně, a tam zase žena. No, se překračuje. Co myslíš? No to je takový, on nasadí to tempo a asi mu to míň nejede, ani mu to víc nejede. No prostě, hele, na tohle je jednoduchá obrana, samozřejmě je to jako problematický, z toho pohledu to jako nějak nahlásí v tu chvíli. Nicméně, jako na policii všichni, normálně. No přesně, klasika. Ale všichni by měli vědět, že také bezdůvodně pomalá jízda je taky protizákonná a že v podstatě jakoby to zdržování té plynulosti té dopravy jako je prostě proti pravidlu silničního provozu. Martine, takže v Praze, v Holešovicích, tam se teďka uvidíme s Besipem. Knížka v elektronické podobě najdete to na internetu, jenom ještě ten název, jestli můžeme tady říct. Je to normálně učebnice dopravní výchovy. Jo, a je to škála skrz prostě malý špunty až po... Od 3 do 15. Tak. A kde teda nejlepší návod k tomu najdeme? Všechno na ibesip.cz, sekci dopravní výchova. My moc děkujeme, že jsi dorazil a že jsi tady vydržel i naše bafnutí, což jako jsi snad první člověk, který to takhle dal. Jo, Martine, možná ta ve scénáři bylo ten kukej vtipnej. Děkujeme ti moc krát, budeme se těšit zase příště, Martine. Jo, tak ahoj. Super, ahoj, tak, ahoj moc, a budeme ahoj. Hrát muziku na přání Ellie Goulding, Burn, a bude to od divačky, doufám, Jano napsal, nebo Jana, nevím, uvidíme. Jane. Tady to je.